tam už trošku rozlišnější. Pánové, prozraďte mi, pro mě, pro laika, protože hry jsem zatím nehrála, co všechno u vás najdu? No ne pro lajky samozřejmě, tohle je informace i pro ty, hlavně pro ty, kteří hrajou. No, těch hráčů je opravdu hodně, ale u nás najdete v podstatě všechno až od těch základů, což je konzole, tež takovýhle příslušenství, jakýkoliv doplňky, až po ty vlastně hry, které tam potřebujete. Ne, chlapi, není konzole jako konzole, co si máme říkat, že jo? Jaké konzole u vás člověk může najít? PlayStation 2, Xbox, PSP, Nintendo DS a samozřejmě nějaký věcičky ještě na počítač, ale spíš se specializujeme na toho PlayStationa a na takové své herní příslušenství. Na tu dvojku. Přesně tak. Vaše firma je určitě něčím speciální proti ostatním firmám. Pochlubte se. No. Vlastně zaobíráme se vlastně těma hrama, těma takovýma konzolema s tím, že teda, když už teda se tomu věnujeme, máme hodně velký ten sortiment, opravdu jako oproti jiným firmám, vlastně můžeme nabídnout fakt takřka cokoliv, jako co člověk schání, co by se mu hodilo vlastně v té konzoli. Jako máme vlastně nejnovější teďka třeba Xbox 360, který je vlastně novinkou na trhu. Mezi konzolema má výhodu vlastně, že je dobrý připojení vlastně na online, že můžete hrát vlastně přes internet, s tím, že teda potom v České republice vlastně řádově už je nějakých 80 lidí, což už docela do velkých čísel jako na lidi, kteří si to můžou dovolit, protože vlastně řádově ta cena vlastně toho Xboxu je nějakých 12,5 tisíce korun, což není vlastně malá částka. Ty hry potom se pohybují vlastně kolem 2000. A ty lidi ale přece vlastně, když si to chtějí vlastně zahrát, vlastně dát si ten zážitek z té hry, tak přece ty peníze do toho investujou, potom vlastně my jim vlastně pomáháme k tomu, se na tomu příslušenství, ať jde vlastně o DVD, vlastně dálkové ovladače, přes různé vlastně příslušenství přes internet, abyste měli Wi-Fi, vlastně, abyste nemusel přes vlastně kabel někam zapojovat, nějaký šňůry, pléce s tím. To je spíš takový komfort. Hele chlapi, a co teďka frčí? A máte to vůbec na skladě, to, co frčí? Přesně tak, máme vlastně třeba to mít vlastně na skladě. No dobře, ale tak co, pojďme konkrétně. Co teďka momentálně frčí od Sony je to třeba PSP, což vlastně je přímo vlastně herní konzole vlastně do ruky, kterou vy si můžete vzít do autobusu, do auta, můžete vlastně, jelikož má vlastně nabíjecí baterii, s ní být kdekoliv na cestách s tou konzolí, v té konzoli vlastně můžete mít filmy, hry, jde tam také internet, vlastně má to bezdrátovou síť také přes Wi-Fi, s tím, že teda můžete se připojit kdekoliv, tačka kdykoliv, když vám to dovolí baterka. Máte tam vlastně podporu memory karet, kde si můžete vlastně podle svého uvážení vlastně vybudovat svoji paměť, do toho si potom stávat svoje věci, jak jsem zmínil, ty filmy, MP3, hry. Je to jako opravdu velmi zajímavé s tím, že dá se říct, že to je tačka nebo úplná novinka vlastně na našem trhu. Tak to je konzole, to je super, mimochodem hodně drahý. Teďka kolem 7 000 se pohybuje cena. A to je dobrá nebo co? Moc velká cena. Na začátku, když to vlastně vyšlo, což bylo minulý rok, nebo už 2 roky jsem tak ta cena byla kolem 9-10 tisíc. Pěkně to tak ceny vždycky většinou klesají a pak přijde na trh něco novějšího, co zase je úplně nahoře a postupně se to ale cena v pohodě tedy u vás. Hele, a tak to je konzole, a co takhle hry? To je už trošku rozšířenější sortiment, tam už se to potom odvíjí od různých věcí až přímo na konzoli PlayStation 2 jsou určitý hry, třeba na Xboxu taky určitý hry. Doporučte něco. Tak když se vlastně koukneme na ty hry, co tady vlastně máme, tak to jsou přímo na PlayStation 2. Myslím, že ta aktuální asi co bude teďka Matrix Path of Neo, vlastně je to přímo... Ukážu divákům. Je to přímo vlastně... To je novinka tohle. To je novinka, přesně tak. Je to vlastně podle nového titulu, vlastně, nebo podle filmu Matrix kultovního. V tomto vlastně v této hře se vlastně dáte do postavy, vlastně vložíte do postavy toho hlavního hrdiny vlastně Nia a vlastně projdete s ním všechny ty 3 díly toho filmu. Jo, to může být pěkně graficky, co? Graficky je to pěkný, je to vlastně přímo, jelikož to je všechno od tvůrců vlastně počítačový animace, ta vlastně doopravdy má to, co to má mít, vlastně vypadá to, jak kdybyste byl přímo vy v tom filmu. Lautová grafika prostě. Přesně tak, napínavý. Potom vlastně ty hry jsou různé, vlastně máte od ukažte prstičky, nebo do ruky takhle, já ukážu divákům, máte sportovní zase hru, FIFA Street, je to vlastně trochu vylepšená FIFA oproti normálním klasickému fotbalu. Je to vlastně sportovnější v tom, že to máte v ulici, hrajete 3+1, je tam i teda, co můžu říct divákům, propracovanější to, že tam máte už i český tým a když si vlastně navolíte ten český tým,
tak ty hráči na sebe pokřikují česky normálně vlastně. Ale to potěší. To potěší, no, přesně tak, protože opravdu ten PlayStation se moc nezaobírá tím, že by tam pro český hráče nebo pro český lidi, jelikož tady má vlastně na trhu nějaký zastoupení, tak podpořil ty hry v té češtině. Je toho hrozně málo, no. Dopravdu třeba potom ten Harry Potter takhle, ten dětský, tak ten vlastně ohnivý pohár. Zase novinka podle známého filmu a podle té knížky Harry Pottera. Ten Harry Potter taky dáte se do postavy přímo toho Harryho, můžete si tam vybrat ještě jeho dva kamarády, tu Hermionu a Rona. Jasně, grafika? Grafika super. Pro děti nejlepší hra asi teďka tohohle měsíce. Aha, no tak pozor, doufám, že maminky, tatínkové, ale i děti píšou. Tím, že ta podpora v češtině tam je bohužel jenom teda v manuálu, ale to vysvětlívkám v té hře, no. Ta hra pro ty děti by mohla být třeba i v té češtině, ale oni bohužel to neudělali. Děti se aspoň naučí angličtinu, že jo, díky tomu. No jen stranu jo, ale nemáte tam přece jenom proč, nebo vysvětlení těch slovíček, takže ono to na dítě mluví, ale nic mu to neříká. Docela náročné, jak už v těch titulkách, tak přímo vlastně v těch sekvencích. No, a chlapi, něco válečného třeba? Válečného jsme nevzali, vzali jsme vlastně potom takhle GTA San Andreas, což myslím, že zná většina vlastně lidí v České republice. Je to kultovní hra, opravdu GTA, je to vlastně už tady to 5. díl. Jasně. Známé hry vlastně. Ano. Vlastně jste ve velkém městě, chodíte tam, můžete si vlastně dát takřka cokoliv, dáváte mu najíst, prožíváte život prostě tak, jak by měl být v Americe, nebo tak, já si myslí tvůrci Rockstar Games vlastně v Americe, no. A vy máte přehled, co se tlačí na trh teďka do České republiky? No, PlayStation 3 aktuálně. Kdy? No. Já myslím, že mnozí jsou v očekávání a už si střádají korunku ke korunce, to zase bude vláda. Samozřejmě finanční, nicméně trojka se vyplatí. No, to v podstatě se ještě neví, zatím se o tom jenom spekuluje, na trhu by to mělo být někde na podzim, někde před Vánocema. Na podzim v Japonsku, v Číně by to mělo vycházet, nám se to možná dostane, možná do Vánoc, možná až po Vánocích. Doufáme, že do Vánoc. Do Vánoc, to znamená, vy budete mezi prvníma, ne vůbec první. Doufáme, že ano. Tak, kamenný obchod v Berouně máte, to je připomenu. Ale jinak? Internetový obchod www.surtep.cz. Předpokládám, že všechno a mnoho dalšího, krom toho, o čem jsme si tady stihli popovídat, tam divák a zájemce najde. Já myslím, že nelze přehlédnout, takže vy, fandové, naklepejte si www.surtep.cz a vybírejte. A propos, co tam ještě v rámci těch konzolí a takových věcí ještě je? Vy jste říkali, že zmiňovali Xbox a? Game Boy. Vlastně už vlastně doplňky, no, Game Boy, Nintendo DS, najde tam vlastně ještě ze staré vlastně PlayStation 1, máme teda už toho příslušenství není tolik, přece je to těžké schánět, ale jsme asi jediný krám, co má přes nějakých 200 druhů her na PlayStation 1, no. Hele, zvlášť v létě, ano, takový dítě vyjede s rodiči na výlet, že jo, někam na dovolenou, nudí se a jede. To je ideální, co? Přesně tak. No, tak aby se děti nenudily z rodiči, www.surtep.cz. Chlapi, díky za návštěvu, držíme palce. Díky moc. Nashledanou.